Moc děkujeme za krásné vystoupení. A já ještě předtím, než dojde k slavnostnímu pasování a přestřižení zarytý pásky, bych rád poděkoval několika lidem. Jedním z prvních z nich je pan Pavel Kyzdík. Požádal bych ho, jestli by mohl jít ke mně. To je ten člověk, který vlastně ten kaštan objevil pro veřejnost. Modleťáci ho znají, místní ho znají. Já tady kolem něj chodím celý život, vždycky se mi strom líbil a vždycky by připadal veliký. Ale že je třeba tak význačný už v rámci republiky, tak to už na to přišel pan Pavel Kyzdík, který se zabývá tím, že objevuje v podstatě takovéhle stromy. Další dva lidi, kterým bych chtěl poděkovat a který zaslouží obdiv, je paní Marie Pevná a paní Pavla Leníčtová. Také bych tyto dámy požádal, aby šli ke mně. Mnozí je určitě znáte, to jsou majitelky tohoto pozemku a zároveň i toho stromu. A já bych jim chtěl poděkovat za to, že protože obec v poslední době tady hodně investuje a snaží se dělat projekty na revitalizace zeleně. A tyto dámy jako majitelky také zeleně, která ale je třeba i veřejná, přesto patří jim do soukromých rukou, tak se rozhodli, že se přidají k těmto projektům a i díky nim v příštím roce se do zeleně v Modleticích investuje částka skoro 5 milionů korun. Takže za to bych jim moc poděkoval, že za ten přístup, a myslím si, že se za to zaslouží ještě jednou potles. A na závěr, než požádám pana Kyzlíka o pasování, bych si ještě dovolil vyslovit jedno přání. A to je takový, že aby třeba takový ty malí děti, co tady běhají, tak aby až budou v našem věku nebo ještě starší, tak aby se pod tím stromem mohli ještě tady sejít, aby ten strom tady pořád byl. A díky obci a díky paní Pevný a paní Leníčtové, aby třeba takovýhle stromu tady ještě přibylo. Děkuju. Ještě jsme pro vás připravili takovýhle pamětní listy, takže kdo bude mít zájem, tak si může vzít pamětní list na památku dnešního dne, na památku toho pasování. Teď požádám pana Pavla Kyzlíka o pasování. Když začnu pasovat, tak bych poděkoval obci, že okamžitě Bystřina toho zareagovala, že se budeme zabývat tímto krásným stromem a tou slavností stromu. A taky bych chtěl ocenit, že obě majitelky, ačkoliv navrhovali původně jiné jméno pro ten strom, nějaké křestní jméno muže, který není jejich příbuzný, ale který tady působil před 200 lety, když se ten strom sázel, že přistoupila na ten můj návrh, aby se jmenoval Zvoník, protože tak se nemenuje žádný z 5000 stromů v republice. A navazuje to na to, že tady je festival modletické zvonění, tak kde je zvonění, musí být taky zvonění. Česká lesnická společnost Dendrologická Dobřichovice se pasováním zabývá 14 let. Tohle je 35. strom. Vybíráme téměř vždycky stromy, které ještě nejsou vyhlášeny za památky, kde máme radost z toho, že jsme je objevili. Děláme 2, 3, výjimečně 4 stromy za rok. Následně potom často se to chopí ochránci přírody a nebo obce nebo města a ty stromy potom vyhlašují. Tenhle ten ještě není vyhlášený, ale třeba ho ta budoucnost čeká. Letos bude ještě jeden strom. 28. října vrba zapomenutá na soutoku Horoměřického a Údětického potoka na katastrálním území Suchdol. Ta má 8,5 metrů. Je to největší vrba v Čechách, ne na Moravě. Tohle je největší kaštanovník
ve středních Čechách a v Praze je jeden dožívající už uhlanový jezdě na Petříně, ale je to jeden z největších, který u nás máme. Škoda, že z druhé strany je už trošku zarušen. Kaštanovník je původně ze Středomoří, konečně já jsem to všechno popsal, budete to být na druhé straně toho pamětního listu. Římské legie ho potom zanesly tam, kam až dosáhly, takže se dostal i na naše území. A v tom Středomoří vedle olivy a třeba jiných plodin patřil k základním potravinám. Takže pasování stromu vychází z mysliveckého obřadu. Poprosím, děkuji za pozornost. Tady budu malovat mečem. Segra, radši běž dál. První úder. První úder kaštanovníku ti platí. Vy se sráčil, dál zde zachovati. Druhý úder přidá sílu tobě. Buď krásný, zdravý v každé roční době. Třetím úderem ti jméno zvoník dá. S modletickými, ať nikdy nejsi sám. Takže jiný, kdo bude mít zájem, tak si může vyzvednout pamětní list. Zároveň tamhle, kdo ještě jste nezaznamenovali, můžete ochutnat nějaký pochutiny z kaštanů, které taky navařila paní Pevná s paní Vaništovou, a pečený kaštany. A dál bych vás po skončení pozval do kavárny, která je otevřená v sále tady ve dvoře v zámeckém sále. Takže slavnostně rozvažte. Paní Tiska Fikerová to bude chtít, tak vám pustíte kousek ty kluhy na pomáhu. Chceš ještě přijít taky na památku?